Zahrajme se na něco. Sami dvě? Ne, ale ne, zavolajme děcka. Polívka se vaří, maso na talíři, sní to. Polívka se vaří, maso na talíři, sní to. Řevíčka! Odkáč jste vy? Z Veselí. A vy? Z Lidlova. Zavolajte další. Říkajte. Polívka se vaří, maso na talíři, sní to. Ještě je nás málo. Tak říkajme všetci. Polívka se vaří, maso na talíři, sní to. Po poradě. Najprv vy. Řevíce, A vy? Slováček, Brna. A co vy, odkáč jste? Řevíky. To tam hned za kopcem bydlel Kája. Vy nejste soubor? Ne, my jsme třetí A. Oni se přihlásili k projektu Tady jsme doma. A s paní učitelkou za celý školní rok, jak se u nich doma v Řevnicách u Prahy spíš žilo, co se zpívalo a jak tancovalo. Aj o remeslách se učili, třeba tihvy vyráběli. Však se potom podívejte, jsou u dverí do skanzenu vystavené. Aj vy, je to moc pěkné, mají tam výstavu. Když jste byli tak pilní, tak nám něco zaspívajte. Treťáku z Řevnic jsme si vyzkoušeli, tak se můžeme začat hrát. Na co? Ticho! Tak to nejde, po jednom budu ukazovat. Než se dohodnete, tož já vám něco zaspívám. Křepelila malá křepelenka, křepelila překrásná panenka, křepelil s ňou malý krahulíček, křepelil s ňou překrásný Janíček. Co tu děláš, malá křepelenko? Co tu děláš, překrásná panenko? Vyju vinky, malý krahulíčku, vyju vinky, překrásný Janíčku. No, pěkné to bylo. Ticho, děcka, víte co? Budeme se hrát na svatbu. Na svatbu! Ano! Tak na svatbu. Kdo bude nevěsta? A kdo bude ženich? Ty si vybereme. Najprv nevěstu. Zahrajeme si paní
běžte dívat. Ani jsem si nemyslela, že jsou taká krásná, vyšívaná, malovaná, jako strela jasná. Ani jsem si nemyslela, že jsou taká šumná, vyšívaná, malovaná, jako kvítí z humna. Krásná. Krásná, krásná, ale jestli také něco umí, vyzkoušajme si ju a vy ostatní. Kdo chce být nevěstu, musí umět plést věneček. Věnečky. A kdo umí zaplést co? To je potřeba dobře se učesat. A co kluci, jak vybereme ženicha? My vám ukážeme, co umíme. Zavolajte aj dalších kluků. Kluci s bažajkama, pojďte sem. Hej, máš, co sa ptáš? Kamen, kamen, kopej, karen, šindelaren. Kamen, kamen, kopej, karen, šindelaren. Hej, máš, Vy jste na živnichy ještě malí, jděte pryč. Muziko, kloboukovi!
Thank you.